A tady to je ještě jiný hřib tady taky. No, ten tě taky papá. Ten se taky papá, počkej, ještě tady, aby tady byla nějaká jiná hluba než hřib. Počkej. A tady ten hřib, ten se jmenuje, ten je takový červený a ten se jmenuje kovář. A ten se taky papá. Taky se papá. Ale taky kovář. To je kovář, ano, to je hřib kovář. Ten se papá. Ano, ten se papá. A tady ten? Ten se nepapá. Ten se nepapá. Ten to bude čítět. A víš, jak a tam má napsáno, kde se to nemůže papat. Tam je napsáno, že se to nemůže papat, přesně tak. A víš, jak se jmenuje tady ten? To je Satan. Ten se jmenuje Satan. Satan se jmenuje. Ten tadyhle se papá, víš? Jo, ten se tadyhle se vykousnula nějaká hončenka. Vykousnula to tam nějaká hončenka? Jo. Jsem toho blázen. Jseš toho blázen, jo. A tady taky. Tady taky, jo. A víš, jak se jmenuje tady ten, víme, jak se jmenuje, to je? Pět se jmenuje. No, je to podobný, jmenuje se Kozák. Kozák. Tohle je křemenáč. To je křemenáč, přesně tak. To je křemenáč. Počkej, tak ještě nemůžeme tak rychle. Tady to ne, no, to je. Tady je křemenáč, to se jmenuje dutonožka. To je dutonožka, ta se papá. Ta se papá, ano, ta se dává do octa třeba, to je dobrá. Dutonožka. A tady to? Jak se to jmenuje? To je podobný, a to se jmenuje klouzek. To je klouzek. To je papáj a tohle je malinký klouzek. To je malinký klouzek a ten se taky byl. Tady je taky malinký klouzek. Tohle je maminka klouzek. To je maminka klouzek a tady jo. To je tatínek klouzek? Jo, tatínek. No, tak oni ještě, oni nemají to pohlaví teda.